Bylo to opravdu hodně rozbitý od těch aut, takže jsem si tam tu chybičku udělal a vystoupil jsem z toho a pravděpodobně ten chránič Ledbrace, který máme na krku, tak prostě jakoby při tom, když jsem narazil tím ramenem do země nebo do motorky, teď už nevím, čem to bude, tak mi to trošku jakoby narazilo tu klíční kost tady v tom kloubu. A ruce mě to bolí, ale samozřejmě můžu jakoby jako hejbat tou rukou, takže Míra Vraník, manažer, mě tady už trošku jako dával dokupy nějaký chlaďákem a mastěma, takže není to výrazný, no, ale samozřejmě na tu smůlu, kterou jsem měl, to ještě nebylo tak strašný, prostě samozřejmě trošku mě to pozdrželo ten pád, ale bohužel 2 kilometry před tankovačkou mě došel benzín, no, ale pak jsem slitoval prostě ten komisař, který viděl, že tam stojím, a popoběhnul mi 100 metrů s kanistrem s benzínem a jakoby toho pomohl mi, ale ta ztráta byla výrazná. A druhá etapa za námi, jsme v cíli, jsme celý v cíli a auto je skoro celý v cíli, takže ji hodnotím jenom pozitivně a hrozně si to užívám. Udělal jsem někde zhruba těsně po 20. kilometru chybu v duně, šel jsem přes boudu a zkoušeli jsme jet s rozbitým čelním sklem, ale asi po 3 kilometrech jsme zapadli, protože z toho nebylo vůbec nic vidět z toho auta. Tak jsme se rozhodli ho vyimplantovat, vykopli jsme ho a vzali jsme si brejle a jeli jsme s brejlama. Musím zase, abych toho Martina nepřechválil, ale nemůžu najít žádný negativa. Opravdu je výborný, když se mu zdá, že už by to mohlo být trošku nebezpečný, že jsem se třeba rozvášnil, tak mě krotí, drží mě při zemi a já jsem mu za to hrozně vděčný. Je precizní, dneska to bylo hodně navigačně náročný, ta etapa, spousta aut bloudila, spoustu aut jsme viděli rozbitých u tratě, takže nemůžu na něj říct ani půl slova, je to profik. Chtěli jsme se posunout o pár míst, to se snad taky povedlo podle posledních informací, takže my jsme spokojeni, byly samozřejmě nějaké problémy, ale to přichází s Dakarem normálně a naše obavy o tom, že ten Dakar bude velmi těžký, se naplnily, takže bylo to dnes opravdu výživné. Ta etapa byla překrásná, jako pro 4-kolku, jak dělaná, jako jo, ocejpalo to poměrně, protože jsme 200, skoro 70 kilometrů ujeli za 4 hodiny 13 minut, tak to je taky velice, velice dobrý a střídalo se tam takový rychlý úseky s takovýma opravdu masakrovýma úsekama, kde se vyjíždělo a pro tu 4-kolku, pro ty některé motorky to bylo jen tak na výjetí. Dalo se to jet, prostě není to jenom jedna cesta, dá se vybrat více stop. A dneska už se mi jelo dobře, tak jak včera, ale bohužel včera jsem dostal volnou penalizaci, dneska jsem si ty body všechny vajponty hlídal, takže opravdu jsem je projížděl, takže bylo to rozježděný, ten terén už nebyl ideální, takže byl pomalejší, takže pro mě jsem se musel prodírat místo po místu, ale dojel jsem do cíle, jsem z toho nadšený a spokojený. Etapa probíhala ze začátku docela dobře, ale pak tam byly vysoké duny a drobec jsem se tam s ním prál, nemohl jsem vyjet jeden výjezd a zablokoval mě tam drobec za druhý 4-kolkář, takže jsme se tam zůstali na hraně duny společně, tak jsme si vypomohli, aby jsme se z toho dostali, ale u toho jsem si roztrhl tu kombinézu. Kombinézu zalepím americkou páskou a bude to v pohodě. Písky tady oproti africkým, co jsem měl zkušenost, tak jsou tvrdší a jezdí se po nich lépe, že vlastně se dá vyjet i takový kopec, který třeba v Africe bych si myslím, že nevyjel.